Jmenuji se Marián Rivčuk, jsem stavař, projektant a tesař. Většina z vás mě asi zná z Ašských lesů, kde se snažím pro město Aš řídit ašské sportoviště. Jsem rodilý Ašák a tohle město znám od bazénu až po sjezdovky. Moje práce není jenom o papírování v kanceláři. Baví mě věci tvořit a dotahovat je do konce. Možná jste si toho všimli na prodloužené sjezdovce, na Lesmistrově cestě nebo Agility hale v Kopaninách. A pokud jste se někdy fotili u dřevěného nápisu Aš pod rozhlednou, tak ten jsem pro naše město přímo vyrobil. Věřím, že Aš má velký potenciál, o kterém se lidem ve velkých městech ani nezdá. Máme tu krásnou přírodu, skvělá sportoviště a relativně dostupné bydlení. To jsou věci, na kterých se dá stavět. Rád bych, aby Aš byla místem, kde by i moje děti chtěly žít a založit zde rodinu. Jsem člověk z terénu, který chce, aby věci fungovaly, dávaly smysl a dělaly nám v Aši radost. Pojďme společně postavit Aš na nohy. Děkujeme, že podepisujete naši petici.